Čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska budeme provádět ochutnávku s mým kamarádem Alanem. Čau. Čau! A budeme ochutnávat tady drink. Drž. Další tady drink. Fizzy bombonky. A dubajskou čokoládu, jo. Vždyť to všechno máme. Tyhle tady drinky. Čím začínáme? Já jsem dubajskou čokoládu už měla, takže to bych dal asi na začátek. A pak bych otevřel do toho asi ten tady drink a bombony bych dal nakonec. Každý si uloví kostičku. Jo, ne, já si už trochu nakryl, tak každý kostičku. No. Já přijdu vždycky, že tam jsou nějaký prostě kostičky, kdyby tam byly. Dobrý to. Miluji. Kolik z 10 bys tomu dal? 8,5. Ne, takový. Aký 8 nějak tak asi. Pofidérních 8. Jako je dobré, ale je to strašně nezdravý, nedoporučuji jíst to každý den. A ty to dnes. No. To nedovedu dál. Děláš to Ne. No to je jedno. Ať bych se vrhnula ten tady drink. Moc jsi taky čepil. Kdybych se vrhnula ten tady drink, ale. Máme malinu. Tady se to přesně. A pak schválně, že to nápadne zavír, kámo. Jsi taky dobrý. Kámo, to smrdí. To mají malinovka. Když je to malina. Kolik bys tomu dal? Podle mě trochu změnili chuděla. Dal bys tam tomu takových 9 z 10. Je hodně dobré jako. Ale pěkně jako to chutná úplně stejně jako takový pofidérních 7,5. Kámo, co máš pořád s pofidérním slovem? Nevím. To je taky dobré. Ale bych se asi vychnula ty bombony. Jako jsem ještě dubajskou čokoládu, protože je dobrá. Tak to sbírám. Bude vlevo, můj vpravo. Chceš ho? Nedám ti ho, tady ho máš, nedám ti ho, tady ho máš, strčím ti ho do ucha, ne, tady ho máš, no protože kam jdeš, no tady ho máš, tady ho máš, nedám ti ho, na stup, tady ho máš. Ale ulovil jsem bombonek. Wow! Fuj, řekl Peli. Nedoporučuju to kupovat. Je to takový bez chutí a podle mě ty bombony, takový to ovocný se, kámo, tak třeba 3krát lepší. A jen proč, ale přijde mi, že v tom je cítit trochu alkohol. Tak to bych řekl. Podívej se to není. Složený cukr, želatina, je brambura. Jo, a lidi, jenom vám něco řeknu, nedávejte odběr, nedávejte mu odběr, dávejte mu dislikey, jenom dislikey. Prosím tě, co tady zase japuješ, ty vole? Ty tady japuješ! Nepere, vole, jsi mě zase já ráno Kolik dáš? Jo. Tady. Tady dokonce nějaká hra. Jo. Dělej, vole, kolik tomu dáš? Zahraj si videohru Fizzy Bonbon. No nic, to taky budeme muset testovat, ale. To bude určitě další videjko, ale. No tak já bych tomu dala, třeba takových ještě dobrých 5 z 10 třeba. Za 4. Já. Takže moc bombony nejím, tak bych dal takových
6,5. To už neumracený. Teď se ti to nepovedlo, ale. Takže tohle to bude asi konec. Další videjko natočíme určitě s tím Fizim tu hru. Tam to nenatáčí. Dobrý, natáčí to. Takže určitě natáčíme, nebo já natočím tu Fiziru. A pro dnešek se s váma asi končí, pro dnešek se s váma zase loučím, tak zdar. Ještě dejte like a odběr.